Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala v literární kavárně Akademia na 8. přednášce, která se tady koná v rámci přednáškového cyklu pořádaného ve spolupráci s Orientálním ústavem Akademie věd České republiky. Tento cyklus jsme připravili u příležitosti z tého výročí od založení tohoto pracoviště. A já jsem velmi ráda, že tady dnes mezi námi mohu přivítat pana doktora Jana Karlacha, sinologa a antropologa, který bude mít dnešní přednášku. A ta přednáška se jmenuje Náhled pod ruce dělníků národnostní politiky, jihozápadní Čína jakožto kolébka čínské antropologie. Já musím říct, že to je jediná přednáška, kde jsem ten název musela přečíst, i když jsem se ho snažila zapamatovat, ale tak přečetla jsem ho snad dobře, takže já se na přednášku těším, užijte si ji s námi. Vítám tady tedy vás a i diváky, kteří nás sledují, a už předávám slovo panu doktoru Karlachovi. Tak já moc děkuji za milé přivítání. Chtěl bych říct, že je mi velkou ctí tady s vámi být, zvlášť při tak zvláštní příležitosti, jako je z té výročí Orientálního ústavu. Toto téma mě provází posledních, řekněme, 8 let, kdy jsem až na poslední 2 roky strávil v jihozápadní Číně. Napřed bez nějakého institucionálního ukotvení, ale poté jako doktorant v Hongkongu. A tohle je takový průřez nebo takový základ té disciplíny, které jsem se naučil v Hongkongu na té škole se svým školitelem Davidem Kurtem Heroldem. A já si myslím, že to téma je důležité z hlediska nejen intelektuální historie Číny, ale je to téma dost aktuální, jak se vám budu snažit předat, protože v současné době, ač se to nezdá, tak zasahuje, řekněme, do mezinárodního prostoru a týká se i nás tím pádem. Tak vlastně ta synopse toho mého tady téme přednášky, nebo já bych to ani nenazýval přednášku, to je spíš taková myšlenková performance, na kterou bych vás chtěl pozvat si tady spolu zapřemýšlet nad tímto tématem. Nechci vám tady kázat samozřejmě. Hodně z toho bude moje osobní náhledy, tak, jak jsem se vlastně naučil v terénu i v knihovnách a v životě celkově. A musím říct, že to je dost zjednodušené, protože tady máme samozřejmě jenom jednu hodinu a já doufám, že to bude trvat jenom jednu hodinu. A každé z těch podsekcí té mé přednášky jste by si mohl udělat tak jedno až dvousemestrální předmět. Takže já budu skákat tak různě po světě a snad se mi podaří dát dohromady mozaiku toho, co vám tady teďka chci říct. Takže v první části se nejdřív podíváme vůbec na genezi a vývoj sociální a kulturní antropologie. Potom musím trochu pohovořit o Číně a recepci západních věd na přelomu císařské Číny a republiky. Pak se budu věnovat antropologii v Číně do roku 1949. Samozřejmě zreflektujeme i změnu režimu v Číně a následné období kulturní revoluce. A následně tedy se povíme něco v rychlosti o revitalizaci antropologie mezi lety 1978 až 2013. A na závěr vám tedy nabídnu nějakou svoji reflexi, co nám vlastně tenhle ten průlet může dát, jestli se z toho můžeme něco naučit. Tak před několika lety se dospělo k překvapení, protože se zjistilo, že začátek nebo geneze nebo kořeny sociální a kulturní antropologie v podstatě sahají do střední Evropy a ne do Ameriky, jak se dřív myslelo nebo jak se dřív psalo. A hlavní roli v tom hraje Německo,
a imperiální Rusko. Nebo tedy území, co je dnešní Německo. Samozřejmě antropologie tehdy a antropologie teď jsou dvě úplně různé vědy. Antropologické teorie se v průběhu let samozřejmě množí a vyvíjejí. A věda jako taková se, neřekl bych, že se mění, ale spíše se vrství na sebe. To znamená, že v antropologii můžete používat i teorie, co jsou staré 100 let, když už jsme u toho 100letého výročí. A pokud pomocí nich podáte přesvědčivý příběh, tak vás třeba někde publikují. Také je pravdou, že samozřejmě sociální kulturní antropologie, která zkoumá společnost a kultury, dá se říct, že kolik kultur, tolik antropologií. Protože antropologie jako věda nebo jakákoliv jiná teorie a metodologie založená věda je indigenizována nebo teda lokalizována v určitých částech světa a ty přístupy se liší. Takže počátky téhleté vědy jsou v první polovině 18. století, jak jsem říkal, kdy němečtí, jak to říct, učenci, dobrodruhové, zaměstnanci imperiálního Ruska vyrazili na Dálný východ, na Sibiř, v podstatě v pozici geografů na expedici a praktikovali něco, čemu se říkalo Völkerbeschreibung. Teda nevím německy, ale snad jsem to přečetl dobře. To znamená, že po té cestě, po té expedici potkávali různé lidi a všímali si nějakých jejich charakteristik vnějších. A účel byl ten, že ruské imperium bylo obrovské, žilo tam spousta lidí a potřebovalo samozřejmě od těch lidí vybírat daně, takže potřebovalo vědět, kde kdo žije a kdo by se dal, tak říkajíc, skásnout. A to se samozřejmě lišilo, tohleto pojetí, od těch německých antropologů, kde to Völk, oni vnímali v podstatě v biblickém smyslu jako lidi světa. Zatímco Rusové národ vnímal jako obyvatel ruského impéria, který je tím pádem vhodným terčem pro daně. Takže kvalitativní antropologie začala jako etnografie, se dá říci. A ta se potom v průběhu let vyvinula, nebo desetiletí spíše vyvinula do něčeho, čemu se tehdy říkalo Völkerkunde, což znamená Völker lidi, kunde popis. V podstatě etnografie, ale Völkerkunde se rozvíjelo směrem do etnologie, jakožto historické vědy, která pracuje s písemnými prameny, která pracuje s více v knihovně, řekněme, než v terénu. Respektive proletíte terénem, něco nazbíráte a pak strávíte život v knihovně, kde to zpracujete. Ten termín etnologie, tohle je nesmírně zajímavé. Aspoň já si myslím, že je to zajímavé, protože dříve se mělo za to, že termín etnologie poprvé použil jistý Chavanes, Cezar Chavanes, Alexander Cezar Chavanes, ve smyslu, že je to věda, která zkoumá pokrok lidí vůči civilizaci. Jenomže slovenský historik Jan Tybenský dospěl k názoru v roce 1978, že pojem etnologie použil ještě dřív Adam Franz Kolár, neboli Adam František Kolár, slovenský polyhistor, řekněme, znalec orientálních jazyků. A ten etnologii definoval jako vědu, která se zabývá lidmi a jejich způsoby a jejich jazyky a tak dále. Takže dá se říct, že i když Kolár se identifikoval sám sebe jako Hungarus, psal německy a latinsky a jeho mateřština byla slovenština, takže se dá říct, že vlastně ty kořeny jsou hodně blízko nás, téhle vědy. Samozřejmě v paralelu s tímto vznikla také v Německu
antropologie jakožto biologická věda. Začal s ní Johann Friedrich Blumenbach, který byl žákem Karla Linného, který byl známý tím, že vymyslel různé taxonomie druhů, rostlin a zvířat a tak dál. A fyzická antropologie taktéž měla tyhle ty kořeny jako taxonomická věda. Tyto dva směry poměrně dlouhou dobu existovaly paralelně, protože samozřejmě v osvícenství byl důraz na pozitivismus a na vědeckost se prostě dokazovala tvrdými daty. Nicméně v Americe v 19. století se tyhle dvě části začaly proplétat. Takže takový Henry Louis Morgan, což byl sociální darwinista, který věřil, že společenský vývoj je lineární od primitivní společnosti až po rozvinutou společnost. Samozřejmě potřeboval nějaké důkazy pro tuto svoji hypotézu, tak zkoumal první obyvatele amerického kontinentu, Indiány. Jeho indiánské jméno bylo ten, který leží podél. Bůh ví proč. Nicméně tenhle ten darwinismus byl narušen člověkem, který je považován poprávu či ne, jakožto otec kulturní antropologie, a to byl Franz Boas. Byl to německý žid, který z Německa odjel do Ameriky a zkoumal inuity, eskimáky tedy, a všiml si, že ty darwinistické teorie příliš neplatí, protože v podstatě není eskimák jako eskimák. To znamená, že lidé nejsou přímo determinováni prostředím a liší se kulturně. Takže on se zajímal o ty kulturní, řekněme, aspekty, a tím pádem tuhle syntézu, řekněme, etnologie a biologické antropologie odklonil trochu směrem, z kterého se vyvíjí dnešní současná kulturní a sociální antropologie. Tak, po tomhle úvodu se podíváme do Číny. A já bych řekl, že předrepublikánská Čína, nebo řekněme ty praktiky etnografické, se příliš nelišily od toho, co dělali Němci na Sibiři. Protože taky to byl takový Völker Beschreibung, akorát v čínském podání. A jelikož tady nemáme prezentaci, tak si tady můžete nechat kolovat tuhle knížku, kde se můžete prohlédnout, jak takové zápisy o těch jiných v rámci čínského impéria vypadaly. Vlastně ten náhled na tu odlišnost v rámci Číny najdeme už v Zuozhuanu, což je dílo písemné před našeho letopočtu. A tam je taková kanonická věta, která se používá dodnes. Fei wo zu lei qi xin bi yi. Což znamená, ten, který není z mého klanu, musí mít jinou mysl. Kromě takovýchto úředních záznamů, protože většinou to byly, řekněme, byl na to úřad, kde působili úředníci a schraňovali tyhle ty informace vizuální i písemné o těch obyvatelích. Tak to byly takové expedice, nebo řekněme spíše, když ty úředníci byli posláni do těch oblastí, tak hold se tam setkávali s tou odlišností a vznikla tam ta dichotomie vlastně civilizované Číny a té barbarské jinakosti těch etnik, která nemluvili čínsky a tak dále. Nicméně zatímco sociální a kulturní antropologie v západním podání se hodně později začala orientovat na jazyk, a o tom si ještě povíme v rámci přednášky, tak Čína vlastně měla, Číňany nezajímaly jazyky, oni se neučili ty jazyky těch etnik, až na výjimky tedy.
Je zajímalo, aby etnika mluvili čínsky a tím pádem mohli nějakým způsobem komunikovat s dvorem. Čili naopak to měli být ti druzí, kteří se mají naučit ten jazyk. Tak, řekněme, teď si něco povíme o tom o Číně na přechodu od císařství k republice. Protože císařská Čína samozřejmě měla svoji vlastní koncepci světa, která se do češtiny překládá jako podnebesí, tianxia, která zahrnovala civilizační střed a čím dále jste od toho středu, tím větší barbar jste v podstatě. A samozřejmě Čína neměla žádné ponětí o tom, co je to národní stát nebo něco takového. Nicméně v 19. století s industriální revolucí v Evropě a koloniálními výboji směrem do Číny si čínští intelektuálové i podle vzoru modernizovaného Japonska uvědomili, že jestli tedy něco neudělají, jestli nějakým způsobem nelokalizují tady tyhle ty západní myšlenky, tak se jim hold zle povede a Čína bude rozdělena mezi jiné země. V tomto procesu té recepce vědy bylo několik problémů. Největší problém hned z začátku byl s lokalizací pojmů, jako je lid, národ, a stát a rasa. Bylo tím, jak jsme se bavili před chvilkou, že i Němci rozuměli v podstatě těm lidem nebo koncepci lidu jinak než Rusové, tak tady tato nedorozumění se ještě replikovala skrz různá psaná díla, než přišla do Číny. A v podstatě bylo to skrz dílo teoretika státu ze Švýcarska jménem Johana Kaspera Blunschliho, kterého četl čínský intelektuál Yang Qichao, který v podstatě od něj nasál tyto koncepce. Problém byl v tom, že Blunschli to ještě navíc prohodil, že folk, jakožto lidi, tím nazýval národ a lid byl, nebo a národ byl lid. Takže hned ze začátku došlo k tomuhle zmatení, které v podstatě vykrystalizovalo v určitou formu čínského nacionalismu, který se děl hlavně v Japonsku, kde Yang Qichao studoval. A šlo v podstatě o dvě pojetí. Yang Qichao národ pojímal středoevropsky, čili kulturně. Zatímco Sun Yat-sen, otec čínského národa, protože dlel ve svých mladých letech v Americe, ho jaksi pojímal rasově. Protože na začátku 20. století prostě v Americe samozřejmě vyhlášenou vědou byla eugenika, což skončilo s druhou světovou válkou. Od té doby se všichni samozřejmě eugeniky bojí a DNA testů. Protože víme, co se v druhé světové válce přihodilo. Mimo jiné je to i velmi aktuální problém, bohužel, na současné situace mezi Ruskem a Ukrajinou, kde vidíme opět debatu, kdo a co je národ a kdo je čí součástí a tak dále. Takže eugeniky se samozřejmě lidi bojí, ale to neznamená, že jaksi neexistuje v dnešním diskurzu. No, dá se tedy říct, že Yang Qichao byl méně radikální než Sun Yat-sen. A lidé okolo Sun Yat-sena v podstatě říkali, že Čína je chanská Čína a že ostatní národy nebo ty národnosti nebo ti lidé jiného zezření se mají jít pryč nebo se mají rozplynout teda po vzoru Chanu. No a nakonec z toho vznikla syntéza. Samozřejmě nebyl to ani multikulturní národ, ani nedošlo k nějakým čistkám, ale vznikla ideologie pěti ras, která se říká Wuzhu Gonghe, jelikož Sun Yat-sen se stal prezidentem. A ta byla v podstatě inspirována americkou ideou Tavícího kotlíku, melting potu. Takže
Kromě Chanů ty ostatní národnosti můžou zůstat v Číně, ale cílem byla jejich postupná asimilace tak, aby utvořili jednotný čínský národ, který by vlastně splynul s hranicemi státu a pak by se tím pádem samozřejmě všechny v uvozovkách problémy s tímto národem vyřešili. Takže to samozřejmě není tak jednoduché. No, pokud je o antropologii nebo etnologii, tak ta se začala v Číně praktikovat až v polovině 20. let. Takže tady ten přerod mezi 19. a 20. stoletím se v podstatě odehrával na intelektuální úrovni, někde v knihovnách nebo v diskuzních kroužcích. A ta praktická antropologie, kde lidé v podstatě tedy jdou do terénu a mají dělat ten terénní výzkum, přišla až poté, co se Cai Yuanpei, což byl intelektuál konfuciánského typu a zároveň anarchista, což moc dohromady nejde, ale evidentně v té době to šlo, nebo aspoň v mé představě to dohromady nejde, tak on studoval v Německu a přinesl pojem etnologie tady v tomhletom sešitku. V podstatě jeho myšlenky o etnologii jsou vydané, tohle to je vydání z roku 1962 na Tajvanu, to poměrně útlé, jak můžete vidět. A je to v podstatě jenom představení, co je to etnologie a čím se zabývá a proč by mohla být dobrá pro budování čínského národa. Tady na straně 10 je to všechno pěkně pohromadě. Já vám to třeba taky pak pošlu na kolovačku. Tady je naprosto jasně vidět, že Cai Yuanpei říká, že etnologie přišla z Německa, jmenuje se Völkerschreibung, Völkerkunde. A v současné době existují dvě vědy, jedna fyzická antropologie a jedna kulturní antropologie, mimo jiné etnologie. Výhodou tohoto Cajova přístupu bylo, že tady tyhle myšlenky docela dost dobře pasovaly na konfuciánskou vzdělanost, která byla hodně orientovaná samozřejmě na memorování textů a na text obecně a ne na terénní výzkum. Tady vám pošlu i tohle. Pak mi to prosím vraťte. Cai Yuanpei a v podstatě za Chiang Kai-shek, který vystřídal Sun Yat-sena, byl stále, cílem bylo stále, jaksi ta celková asimilace čínského národa, nebo asimilace těch jiných národností, nebo ras tedy, v tom rasovém diskurzu. A tahle etnologie, nebo antropologie, nebo kulturní antropologie, samozřejmě měla sloužit budování státu. Takže Cai Yuanpei založil Akademii Siniku, mimo jiné se jí přezdívá Jižní škola, sídlila v Nankingu. A do čela oddělení, která se má zabývat etnologií, etabloval Fu Xinyena, což byl historický vzdělanec, také konfuciánského typu, nicméně také studovaný v Evropě. A jedna z vůdčích osobností májového hnutí, kde jedna složka májového hnutí byla, a to nás opět trochu spojuje, řekněme, s naším národním obrozením, zhýralost současné institucionalizované čínské kultury a obrat, řekněme, na venkov a do příhraničních oblastí k hledání té pravé autentické kultury, na které se postaví nová kultura. Ale Akademie Sinika opět tedy provozovala etnologii nebo takovou tu čínskou, konfuciánsko-západní, takový hybrid. Řekněme a difuzionistickým přístupem, takže ten jejich vhled na ten, nebo náhled na ten svět bylo, že čínský národ nebo čínská prahmota má ten samý kořen a v podstatě v průběhu věků se rozplynula do těch různých
jiných národností a národů a lidí a ras a bůh ví čeho ještě. A tím pádem oni mají za úkol najít ty kořeny, aby ospravedlnili to, že i Tibeťané a Mandžuové a Mongolové a Muslimové jsou součástí čínského národa, který pak teda konečně utvoří ten jednotný čínský stát, který se samozřejmě od 20. let dál začal rozpadat, protože v jednotlivých regionech vládli regionální vládci. Čili celé toto hnutí nebo tento myšlenkový proces je potřeba chápat v kontextu toho, že to bylo hrozně aktuální, že to byla v podstatě otázka života a smrti pro mnoho těchto vědců. Takže Jižní škola Akademie Sinica. No a pak tu byla samozřejmě Severní škola, jejich konkurenti. A ta se etablovala v Pekingu a založili ji misionáři, byla to Jiangčingská univerzita. A tam se zabývali trochu jinou vědou. Založili ji, řekněme, nebo antropologii, nebo spíše sociologii v té době. Sociologie je potřeba zdůraznit, že tyhle vědy jako etnologie, antropologie, sociologie se v Číně naprosto propletly v této době. Takže když se díváte na profil když se díváte do životopisu těchto vědců, tak tam máte řadu jejich expertízy. Historik, etnolog, antropolog a tak dále. Takže při Jiangčingské univerzitě antropologii nebo sociologii započal Wu Wenzhao. Jehož manželkou byla básnířka a spisovatelka Ping Xin. Překlady máme i v české jazyky od paní Heringové, mám takový pocit z 60. let. A on razil v podstatě něco, co jsem nazval sociologický funkcionalismus. To znamená, je nezajímala ta geneze historická čínského národa, oni se chtěli zabývat soudobými problémy z Číny, tím pádem trávili, nebo pokoušeli se trávit méně času v knihovně a více času v terénu. Jeho žákem byli mimo jiné Fei Xiaotong a Lin Yaohua. Řekl bych dva zdaleka nejvýznamnější antropologové Číny té doby. Fei Xiaotong strávil dětství v chudobě a své vyrůstání v podstatě charakterizoval jako nekonečný boj s korupcí a se státním aparátem. A v podstatě v Číně v té době samozřejmě to byla turbulentní léta, on se narodil v roku 1910, takže začal asi vnímat svět ve 20. letech a tak dále. A mělo to na něj opravdu širokosáhlý dopad. Jeho rodiče, to je zajímavé, otec byl vzdělanec, studoval v Japonsku, jeho matka byla křesťanka, provozovala školu, i jeho otec provozoval školu, mám takový pocit. A takže tady to podhoubí, ač žil v chudobě, tak u Fei Xiaotonga ho vlastně předurčovalo k nějaké takovéhle akademické dráze, nebo jak to říci. Takže Fei Xiaotong byl žákem Wu Wenzha, který založil severní školu antropologie. A co je ale podstatné a hodně zajímavé, aspoň tady podle mě je, kdo ho ještě ovlivnil v jeho myšlení. Jedním z takových lidí byl Sergej Michajlovič Širokogorov, což byl bílý Rus, který emigroval do Pekingu kvůli zhoršující se politické situaci po bolševické revoluci v imperiálním Rusku a který mimo jiné je považován za zakladatele teorie etnos. Jelikož Širokogorov byl také z intelektuální rodiny a během svého mládí se potuloval v Petrohradu a v Paříži, studoval kde co. Jeho otec byl lékař,
tak on v té své teorii etnos skloubil tady ty kulturní a ty biologické aspekty. Takže to byla taková holistická teorie toho, jak se kultury vyvíjejí, ať už jde o jazyk a o prostředí a o původ, nějaký, řekněme, genetický nebo pokrevní a tak dále. No, druhé jméno u Feixa Thunga, možná ještě zajímavější, byl Bronislav Kasper Malinovský, u kterého Feix studoval v Londýně. A je to zajímavé proto, protože tento Polák naprosto zásadně ovlivnil vývoj antropologie jako vědy celosvětově až dodnes. A přispěla tomu náhoda a první světová válka, to je potřeba zdůraznit. Malinovský byl na cestě do Austrálie, když vypukla první světová válka. A samozřejmě, jakožto Polák, byl válečný nepřítel Austrálie, takže strávil, nevím jestli rok nebo dva, jakožto válečný vězeň na Trobriandských ostrovech. V té době nebylo úplně běžné, nebo vlastně nebylo vůbec běžné s těmi studovanými lidmi na jednom místě trávit nějaký další časový úsek. Vtipné je, že největší vzorem Malinovského byl Fraser, etnolog z Británie, který praktikoval v úvozovkách terénní výzkum tak, že seděl v knihovně v Anglii, kam mu dobrodruzi nosili své poznámky a on z toho zkompiloval obrovské opus magnum Zlatá ratolest. Myslím, že do češtiny jsou přeložené jenom části. Nicméně nerad chodil ven. Kromě celého života stráveného v knihovně přednášel asi 2 měsíce na Liverpoolské univerzitě. Nevydržel to kontakt s lidmi a vrátil se do knihovny, kde zůstal do konce svého života. No a Malinovský vymyslel zúčastněné pozorování, participant observation, kde se vlastně stáváte součástí té zkoumané komunity náhodou. Tím, že z toho ostrova prostě nemohl odjet. Malinovský je považován, nebo ta jeho aura toho, jak jako vynalezl nebo vymyslel tuto důležitou metodologii, ta aura spadla v momentě, kdy se publikovaly Malinovského deníky soukromé. Myslím, že publikovala jeho žena, kde v podstatě vyšlo najevo, že to prostředí těch ostrovů nenáviděl a nenáviděl vlastně ty lidi, se kterými tam musel být a byl osamělý a naštvaný v podstatě celou dobu. Nicméně ovlivnil Feixe Thunga, protože skrz Vuvenza, který studoval zakladatele severní školy, který studoval v Americe sociologii. V podstatě ve Feixe Thungovi se to propojilo s antropologií a funkcionalistickou teorií. Když jste funkcionalistický antropolog, tak vidíte svět jako celek sestávající se z dílčích částí, které nějakým způsobem fungují dohromady. Funkcionalistická věda je taková, že když nějaká ta část nefunguje, tak jdete, zjistíte, proč to nefunguje a opravíte to pomocí, řekněme, terénního výzkumu a tak dále. No a tyhle ty dvě, severní a jižní škola, se samozřejmě, oni měli společný cíl vytvoření toho čínského národa, akorát měli naprosto odlišné metodologie a dostávali samozřejmě naprosto odlišné výsledky. Cíl byl stejný, ale výsledky odlišné. A tak se v roce 1939 stalo, že jeden historik jménem Kutie Gang, když viděl, co dělá jižní škola, která v podstatě říkala, že ty etnické skupiny jsou od sebe odlišné a musí se jako odlišně brát, a třeba nemusí mít ani původ společný a že důležité je to, co je v podstatě v terénu a ne to, co je v knihovně, tak Kutie Gang v té velmi složité době
seznal, že takhle to dál nejde a napsal článek s titulem Čínský národ je jen jeden. No a jižní škola Fusun Jen mu dal za pravdu, že to je skvělý, že přesně ono to, oni na tom pracují už ta léta. Akorát Fei Xiaotong řekl, že to tak není, čímž pádem samozřejmě si vysloužili celá tato severní škola nálepku troublemakerů a kverulantů a sociologie tím pádem byla opravdu, socioantropologie byla tím pádem opravdu z jejich pohledu nebezpečnou vědou. Tak a teď se dostaneme k jádru toho, proč si myslím já, že čínská antropologie vychází z jeho západní Číny, stejně tak jako současná koncepce čínského národa, Čunghua Minzu. Pro změnu za to mohla druhá světová válka. Protože, nebo tedy druhá sino-japonská válka, která byla v rámci, která je brána u nás v rámci druhé světové války, když začala o dva roky dříve. 1937 Japonsko napadlo Čínu a samozřejmě z Nankingu se hlavní město přesunulo do Chongqingu v jeho západní Číně, tím pádem i všechny vzdělávací instituce. Fei Xiaotong z toho měl strašnou radost, protože říkal, tohle je laboratoř antropologická. Tady je spousta lidí, o kterých nic nevíme a můžeme si na ní vyzkoušet svoje teorie, můžeme mít své hypotézy a pak je prosazovat a pak je testovat v terénu a zjistit, jestli fungují. Říkal jsem, že ta ideologie republikánské Číny byla Wuzhu Kunhe, pět ras tvořící jeden stát. Ve 30. a 40. letech byla debata, že těch ras není pět, protože v tomto paradigmatu nebyl nikdo z jeho západní Číny, kde byly desítky milionů různých etnik. Oni neměli politický hlas, byli barbaři, to prostě neexistovali. Pro centrální vládu v Nankingu neexistovali a tím pádem se s nima nemuselo nějak zaobírat v politikaření. Takže Fei Xiaotong se svým týmem se nejprve odsunul do Kunmingu na Junanskou univerzitu. Ta byla později vybombardována, tak se přesunuli, dneska už je to součástí teda Kunmingu, což je hlavní město provincie Yunnan. Přesunuli se do Chenggongu, což bylo tehdy ještě město vedle Kunmingu, dneska už je to jedna velká aglomerace. A se svým týmem těchto funkcionalistických terénních výzkumníků dlel v takovém typickém pavilonku, odkud oni vyráželi různě do terénu a se svými kolegy opravdu natěsno sdíleli své terénní zápisky a produkovali, řekněme, díla skutečně světového významu. Zatímco samozřejmě Akademia Sinica a tato jižní škola stále se držela svých textů jakožto hlavního zdroje poznání čínské jinakosti. A těchto, řekněme, 7 let mezi 1937 a 1945 mělo naprosto zásadní vliv na formování a porozumění koncepce čínského národa Čunghua Minzu. No a v roce 1949 nacionalisté nebo republikáni prohráli občanskou válku. Což znamenalo, že jižní škola, Akademia Sinica, se přesunula na Tchaj-wan. Ne všichni samozřejmě z jižní školy odešli na Tchaj-wan, ale Fusun Jen odešel na Tchaj-wan a tam záhy zemřel, bohužel. On založil na jedné z tajpejských univerzit, teď se přiznám, že mi vypadlo to jméno, jestli to byla National Taiwan University, Národní univerzita nebo jiná, ale chtěl tam založit ten vědecký okruh
specializující se a pokračovat v to, řekněme, pokračovat v tomhletom výzkumu, akorát ta tehdejší doba byla napjatá a Fusnien byl obviněn, že rekrutuje komunistické špiony na svůj ústav. Jednoho odpoledne dostal infarkt a zemřel. Je v podstatě trochu paradoxní, že Feixiao Tong a spol, tihleti lidé zůstali v Číně. To byli ti, kteří byli, řekněme, nekonfuciánští, kteří sledovali tu linii z Ameriky a sociologickou a funkcionalistickou, na západních teoriích založenou vědu, kterou se snažili lokalizovat, indigenizovat v Číně. Jestli se ptáte, proč neutekli po vítězství komunistů, tak to bylo přesně proto, že oni pracovali v terénu a viděli, a hlavně v příhraničních regionech, naprosto zhoubný způsob vlády republikánů, nacionalistů, korupci, smrt, násilí, chudobu a tak dále. Takže oni byli idealisté, že teda když nacionalisté prohráli válku, že teď komunisté to tedy všechno napraví. A Feixiao Tong byl postaven do čela, nebo minimálně se dá říci, že byl jedním z vůdčích osobností projektu, komunistického projektu rozpoznávání národností. Ono se tomu říká v literatuře etnická klasifikace, v čínštině se to řekne minzu shbě, ale to shbě není fenlej klasifikace. Shbě je skutečně rozpoznávání, čili jdete do terénu a rozpoznáte ty lidi jeden od druhého. Hodně se v tom zračí nebo zrcadlí jak funkcionalismus, tak Širokogorofova teorie etnos, která mimo jiné jako jeden ze stavebních kamenů postulovala to, že ty jednotlivé etnické skupiny jsou od sebe odlišné. Takže pod vedením Feixiao Tonga je ty lidi na tom jeho západě bylo potřeba rozpoznat. Problém byl v tom, že v roce 1952 z ideologických důvodů byla zrušena jak sociologie, tak antropologie jako buržoázní pavědy a byla nahrazena i sovětského typu. Což je podle mě solidní paradox z toho důvodu, že ta sovětská etnologie také z části pocházela z Německa. Takže v podstatě Akademie Sinica utekla na Tajván, zůstal Feixiao Tong se svým západním pojetím vědy, řekněme antropologie, ale následně byl nucen do toho praktikovat podobnou vědu, jako praktikovala jižní škola. Je potřeba si uvědomit, nebo aspoň já si to myslím, že s nástupem ideologie ten koncept minzu, národnosti, byl transplantován ze Sovětského svazu od Stalinova pojetí. Já to tady musím přečíst, protože je to dlouhé. Stalin říkal, že národ je historicky konstituované stabilní společenství lidí, vytvořené na základě společného jazyka, území, ekonomického života a psychologického uspořádání projevujícího se ve společné kultuře. Když se podíváte na teorii etnos a vůbec na to, co psal třeba Bluntschli, tak já nemůžu najít žádný důkaz, ale skoro bych řekl, že to Stalin opsal. To nebyla nějaká jeho idea, to spíš byla vykostěná, zjednodušená teorie těchto vědců. Co je ale naprosto zásadní, je, že tohle byla ta ideologie v podstatě nastavila teleologické kategorie. To znamená, že byla dán výsledek před tím, než měl začít výzkum. Takže ten výzkum už dopředu měl vést k tomu požadovanému výsledku. To rozpoznávání národností, protože to měl Feixiao Tong pod palcem, ale těžilo z jeho zkušenosti, to znamená z funkcionalistické sociologie a antropologie a k tomu příslušné metodologie. A tím pádem měl
za úkol dostal hodně tvrdý deadline, dostal hodně tvrdý časový úsek, kdy má teda ten národ vymyslet. Takže Fejsi a tomu opět a se svým týmem opět šel na západ, na jihozápad Číny, kde do půl roku, ta klasifikace je dodnes považována za jeden z největších projektů sociálního inženýrství v historii lidstva. Za půl roku on měl přinést materiál, který za nějakých dalšího půl roku nebo rok v podstatě kanonizuje podle těch sovětských teologických kategorií ten čínský národ. No, poradili si s tím opravdu kreativně a dokonce i sovětští poradci, kteří byli vyslaní do Číny, aby tedy svým kolegům s tímto projektem pomohli, řekli, když viděli tu situaci, že ta situace v terénu neodpovídá tomu, co je v Sovětském svazu a že tedy ty věci musí být kreativní. Tak Fejsi a tomu byl opravdu kreativní a jeho tým. Fejsi a tomu například vynalezl národnost Půjí, což je dneska dodnes oficiálně registrovaná národnost, ale on za 5 let řekl, že se spletl, že je to v podstatě jenom podskupina Zhuangů, ale už se s tím nedalo nic dělat, protože už byla registrovaná. Takže takhle máme dodnes národnost Půjí v provincii Kuizhou. Lin Yaohua, kolega Fejsi a Tunga, v podstatě měl za úkol také vymyslet několik národností a musel zároveň dávat hrozný pozor v té ideologické situaci, aby samozřejmě nepřekročil nějaké mantinely. Že on si vynalezl nebo derivoval, řekněme, z nějakých Stalinových myšlenek něco, o čemu říkal národnostní blok Minzu Titwan. Což on definoval jako něco, co ještě neexistuje, ale v budoucnu to bude existovat. Futurologickou entitu. Kde na základě jazykové příbuznosti dohromady dal desítky etnických skupin v rámci EU, prohlásil je, tohle to je národ EU, který je v procesu utváření národa a kdysi v daleké budoucnosti se stane jedním národem. Je to 75 let a EUové jsou pořád v roce 1950, protože jak si ta etnicita nebo ta identita se nemění, ale vrství se. Takže ti různorodí EUové obývající jeho západ v podstatě mají své vlastní identity, tak jak se cítí oni sami a navrch mají ještě teda identitu, že jsou EUové. Ale ta státem definovaná nepřemazává tu druhou. No a tenhle projekt v podstatě vytvářel takhle 56 národností. Na národnost většinových Hanové, 55 menšinových národností, každá s jedním oficiálním jazykem, svojí historií, svojí kulturou. Funkcionalismus a strukturalismus par excellence. V prostředí, které ideologicky mělo zapovědět funkcionalismus a strukturalismus. Mezi lety 1956 až 1957 v Číně byla kampaň Hnutí 100 květů, kde režim komunistický oficiálně povolil, nebo v podstatě motivoval lidi, aby vyjádřili tedy svůj názor bez jakéhokoliv strachu na současné dění v Číně, a to se také stalo. A ona to byla past samozřejmě, tak trochu. Protože Fejsi Altung orodoval za návrat sociologie, která byla zrušená, takže po chvíli, kdy si každý vlastně vyjadřoval nespokojenost s vládnutím, tak pak byl považován za reakční živly a za nepřítele národa a tak dál, stejně jako Fejsi Altung. Takže on byl vláčen v procesí a kritizován jako pravičák. Byla mu nasazena taková ta čepice nebo ta cedule. Byl donucen umývat záchody a
dle svých slov nebo ve svých pamětech hodně často uvažovala nad sebevraždou. A potom zpětně řekl, že těch 23 let od roku 1957 do roku 1980 bylo naprosto ztracených 23 let jeho života. Za kulturní revoluce, jenom velice rychle, už se blížíme tak ke konci, za kulturní revoluce samozřejmě 1966 až 1976 byla zapovězena jakákoliv věda, v podstatě výzkum oficiálně institucionalizovaný výzkum se zastavil. Ono se říká, že v této době se vůbec nic nedělo, že všechny projevy etnické kultury byly zapovězeny. To není tak úplně pravda. Já jsem strávil, řekněme, léta etnografickým výzkumem v jihozápadní Číně. Zjistil jsem, že spousta lidí, když nebyla zrovna pod dohledem autorit, tak si pořád jela tu svou, čili pořád si dělali ty své rituály vyprovázení duší a tak dále, ale nesměly být načapány nějakými kádry. Když byly načapány kádry, tak byly kritizováni, nebo zostuzováni, nebo dostali pokutu. A dostali pokutu a pak zase někde v noci samozřejmě provozovali své řemeslo. Vědci byli posláni na venkov, aby se učili od rolníků a spousta z nich si v nějaké podobě psala terénní zápisky, ale co je problém tohoto období samozřejmě je, že o tom lidé, když se na to zeptáte, nechtějí mluvit. Že to mimořádně citlivé období, které postavilo proti sobě v podstatě sousedy a děti proti rodičům a doteď hodně lidí prostě ve vesnici pamatují tu dobu a ty sousedi jejich pořád vlastně s těmi svými sousedy, které řekněme navzájem kritizovali, pořád sousedi, pořád žijí na jednom místě. Takže pro ně je to strašně, řekněme, bolestivé téma a nejsou pochopitelně možná i řekl bych ochotní to sdílet na první dobrou. V roce 1978 došlo k uvolnění a Fejšátum byl dokonce jedním ze soudců u soudu s Gengem Čtyř, který po smrti Mao Tse-tunga samozřejmě převzal kontrolu nad Čínou a jeho postupný úpadek a pád vedl k postupné liberalizaci. Takže Fejšátum postupem do 80. let byl rehabilitován a až do své smrti v roce 2005 byl veřejným intelektuálem a snažil se dohnat to, co zameškal za těch předchozích 23 let, kde byl nucen žít v ústraní. A další paradox je, že i když se, řekněme, ta oficiální ideologie pořád držela těch schématů z počátku 50. let, tak ta jeho funkcionalistická vize celku čínského národa, který je poskládaný z dílčích součástí těch jednotlivých národností, minzů, byla kanonizována do oficiální čínské ideologie. Dneska, když otevřete jakoukoliv knihu o antropologii nebo národnostních menšinách, první věta je, Čína je multikulturní země, čítající 56 národností. Tuhle větu řekl Fejšátum. V každé, garantuji vám, že je to v každé knize. Co bylo opravdu vtipné, bylo, že samozřejmě s uvolněním v 80. letech i ti lidé náležící nebo příslušející k těm etnikům, která byla zkoumána, se dostala do akademie a začala zkoumat sami sebe antropologicky. Takže vzniklo spoustu nových věd, jako když máme teda menšinu I, tak máme iologii, máme menšinu miao, miaologii, máme menšinu taj, tajologii. Co je zajímavé, já tomu říkám matrioškování, protože každá ta národnost v podstatě opisuje principiálně ten samý kruh, co opisuje celý čínský národ. Takže například Iové v 80. letech začali publikovat to,
že oni jsou právoplatnými zakladateli, oni jsou součástí čínského národa a byli první v čínském národě jakožto zakladatelé celé čínské civilizace. Staré 150 tisíc let. A to je seriózní výzkum dodnes, který je publikovaný. Nebo řekněme, mají právo nebo mohou toto publikovat. Ve 30. letech ještě v té linii biologické antropologie byla hodně zásadní událost, že v severní Číně se našel pekingský člověk, nebo člověk pekingského typu. Samozřejmě v diskurzu to bylo přivlastněno, jakože to je prapředek všech Číňanů, se geneticky dá dokázat, že Číňané jsou jeden národ. Stejně na jeho západě se našel v roce 1973 juanmouský člověk, který byl starý 150 nebo kolik 170 tisíc let, možná ještě více. No a Jihové dospěli k tomu, že to je jejich primordiální prapředek a tím pádem jejich civilizace je stará a že oni jsou tedy nejdřívější zakladatelé čínské civilizace, jak jsem říkal. A to tak nějakým způsobem tento diskurs pořád existuje dodnes. Pokud jde o antropologie byla obnovena v roce 1981 na Sun Yat-senově univerzitě. Začaly mezinárodní výměny, protože po 20 letech tvrdého marxismu-leninismu bylo potřeba okysličit vlastně tu metodologickou a teoretickou výbavu. A od 80. let až doteď v podstatě tedy antropologové čínští jezdí studovat do Evropy a do USA a stávají se elitními antropology. Když u sebe doma nemůžou používat dvě francouzské teorie, postmodernismus a poststrukturalismus, který samozřejmě je založen na dekonstrukci, takže oni by mohli usilovat o dekonstrukci čínské ideologie a to je špatně, ale to neznamená, že oni neví, co je to postmodernismus nebo poststrukturalismus. Oni doma u sebe publikují se všemi možnými teoriemi, kromě těchto dvou, a tyhle dvě publikují o jiných částech světa v zahraničí. Pokud bych měl jmenovat nějaké dva současné zajímavé čínské antropology, tak je to Wang Mingming, který studoval v Londýně a v Edinburghu, zabývá se indigenizací vědy, a nebo Ma Rong, který volá po depolitizaci a kulturalizaci vlastně těch jednotlivých minzů, jednotlivých národností v rámci Číny. Protože v současné době je hrozný problém, že slovo minzu jako národ znamená národ i národnost. Takže je tam jakási diskrepance v tomhle pojmu a působí to zmatek. No a v roce 2013 nastala jedna, a tady se blížíme už k úplnému konci mé přednášky, byla změna, které si u nás, vlastně tohle je to, co vám chci říct, že je asi úplně nejdůležitější ve vztahu k antropologii z toho všeho, co jsem tady teďka popsal. V roce 2013 s pásmem a stezkou, o které jste určitě slyšeli, čínský infrastrukturní projekt objevování nových trhů v Evropě, v Africe, po celém světě. Spolu s pásmem a stezkou jde do světa i čínská antropologie. A čínská antropologie v roce 2001 byla vyhlášena za národní klíčovou vědu. A úkolem čínské antropologie v pásmu a stezce je slovy článku, který vyšel minulý rok, poskytnout čínský pohled na svět. Protože my, Číňany, obviňujeme z toho, že v Africe a v Pákistánu a bohu kde ještě dělají novodobý kolonialismus a tak dále, Číňané budou jezdit podél pásma a stezky a psát etnografické monografie o tom, že my nemáme pravdu a oni mají pravdu. Že ten jejich příběh je přesvědčivější než ten náš. Tohle není žádné spiknutí. Oni budou publikovat legitimní výzkum, založený na teoriích a na metodologii, kterou se naučili v Evropě a v USA.
v tomto momentu teda dochází k prolnutí národnostní politiky v Číně, která, řekněme, má kořeny v jeho západní Číně, přispěla k formování Zhonghua Minzu jakožto čínského národa a teď je exportována do světa. Takže bude mít dopad na mezinárodní úrovni. Tyhle ty zkušenosti s indigenizací vědy. Problém je, že my tam nejsme. My prostě jsme tady v knihovně a nejsme tam. Nepotkáváme ty čínské antropology podél jejich pásma a stezky. My už 10 let mluvíme o neokolonialismu a tak dále, ale jsme v knihovně a nejsme v terénu. Pět minut. Teď se dostáváme teda k reflexi, co tohle všechno pro nás znamená. Nebo co my bychom měli udělat v tomto případě. Z toho, co jsem říkal, je vidět, a teď tady budu citovat tajvanského vědce Jena. Čínská intelektuální konstrukce moderní čínské etnogeneze a nacionalismu není zpátečnickým a reakčním nacionalistickým vynálezem, ale je tvořena vlnami lokalizačních a indigenizačních pokusů o přivlastnění a interpretaci západních vědeckých teorií a objevů. Čili Číňané indigenizovali svou vědu v Číně a teď vlastně pomocí této vědy nahlížejí ven na svět. Pokud bych měl tady sdílet s váma můj náhled na antropologii, jak jsem říkal na začátku, co kultura, to antropologie. Já jsem antropologii ani sociologii, nebo já jsem vlastně vystudoval propletenec antropologie a sociologie během svého doktorátu, ale ne v Čechách, ale v Hongkongu, který má britskou tradici samozřejmě a studoval jsem u lidí, kteří mají doktorát ze SOASu, School of Oriental Studies v Londýně. Moje chápání antropologie je takové, že to dávno není nějaká pozitivistická deskriptivní praxe. Etnografie je produkt a metoda, ale ne samostatná disciplína. Tohle se liší od našeho českého pojetí. U nás národopis je pořád v podstatě rovnítko antropologie. Antropologie je nástroj transparentního reflexivního přístupu k teorii a metodologii, že já svůj úkol nebo svoji misi vnímám tak, že vemu svého čtenáře svých textů za ruku a ukážu mu svět očima těch druhých. S tím ale, že k tomu připojím svůj interpretativní hlas. Nicméně to pojetí těch druhých a ten můj hlas je na stejné úrovni v tom textu. Čili to není pozitivistický náhled, že já se svými hodnotami popisuji nějaké jiné lidi. V podstatě je tam ta relace, je tam ten vztah. Protože nikdy nemůžete být tím druhým. A to neznamená Číňanem, ale já nemůžu být tamhle Renatou třeba. Nebo ona nemůže být mnou. Takže ten bias, to zkreslení tam bude vždycky. A je vlastně potřeba ho nějakým způsobem reflektovat. Máme nějakou antropologii Číny u nás? Ne. Když už jsme tady u toho stoletého výročí, tak tady budu trochu přehánět teďka. Jsme vlastně 100 let pozadu za světem, co se týče antropologie. My jsme někde pořád u funkcionalismu a strukturalismu. Velmi paradoxně, u nás antropologie se začala nebo se chytla v té postkomunistické době nebo prodělává nějakou reflexi až teď. V Číně prodělala takovou reflexi v roce 1981. U nás je antropologie vysmívána z nejvyšších politických míst a v Číně je to klíčová věda číslo jedna. Doporučuji si přečíst články Nikoly Balaše Reflexi české etnologie a antropologie. Je to, jak se říká anglicky, eye-opening experience, skutečně.
Problém je v tom, že my neučíme naše bakaláře ani magistry terénní výzkum a teorie. My tak dobrovolně kapitulujeme, zatímco Číňané budou publikovat legitimní výzkum a my ho prostě dělat nebudeme. Problém je v tom, že ve světě existují dvě disciplíny, co se týče Číny. Chinese studies, to je sinologie, tu máme výtečnou. To je v podstatě jakoby Fusilien, jižní škola. Ale nemáme China studies, což je antropologie, multidisciplinarita, prolínání metodologií, na teoriích založené výstupy. Respektive chci říct, že to nemáme systematizované. Samozřejmě jsou tady lidé, kteří to dělají, ale to jsou většinou samouci, nebo to vystudovali v zahraničí, jako třeba doktor Horálek je samouk z Pardubické univerzity. A chtěl bych tady nabídnout řešení pro dalších 100 let, když tady máme to 100leté výročí. Pokud je v Číně antropologie a spol klíčovou strategickou vědou, tak je v našem národním zájmu, aby u nás to bylo totéž, aby antropologie byla klíčovou strategickou vědou. A ono to není tak složité, tohle toho dosáhnout. My nemusíme zakládat nějaké nové obory, nebo nové školy, nebo nová oddělení. Stačí, kdyby si fakulty mezi sebou pomohly trochu, motivovali studenty různými směry, vedli je k multidisciplinaritě a skrze volitelné předměty například. Konzultace by mohly být jak na fakultě, tak i mimo fakultu jejich prací. Terénní výzkum by mohli dělat v rámci svých bakalářských a magisterských stáží. Ale co je úplně nejdůležitější podle mě je, že musíme hojně, opravdu hojně komunikovat s kolegy z Čínské lidové republiky bez ohledu na ideologii. Protože praxe každodenního života je vždycky odlišná od toho institucionalizovaného dvojčete té ideologie. My je nesmíme odříznout. Proto v podstatě my vstupujeme do Číny ne skrz terén, ale skrz internet v současné době. A já si myslím, nic proti tomu, ale měli bychom dát, řekněme, víc alternativ na výběr, jak rozumět tak důležité země, jako je dneska Čína. A tím bych skončil. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, to byla poslední přednáška tady v literární kavárně v rámci výročí Orientálního ústavu. Já za ní moc děkuji Janu Karlachovi. My k tomu zajímavému tématu dnešní přednášky můžeme ještě diskutovat, povídat si, mít na pana doktora dotazy za malou chviličku. Já se teď rozloučím s diváky, kteří nás sledují prostřednictvím Facebooku nebo YouTube. Ještě doplním, že všech 8 přednášek, které tady proběhly od 25. ledna až do dneška, si můžete pustit na YouTube kanálu Akademie věd České republiky. A doporučuji podívat se na webové stránky Orientálního ústavu, kde jsou informace o všech dalších akcích, které ještě proběhnou v průběhu roku. Akce jsou to velmi zajímavé, tak se tam určitě podívejte. A děkuji za pozornost.